Hezký den přeje Janina z Londýna, z velmi teplého Londýna. Tenhle ten víkend tady totiž prý bylo tepleji než v Aténách, tedy v Řecku. Co to znamená, to nevím, ale každopádně podívejme se dál na Brexit, když už jsme u toho Řecka, ono se to tak nabízí. Tak jednak Řecko řeklo, že nebude dělat Británii s Brexitem problémy, co se týče volného pohybu osob, čili podobně jako Portugalsko, které už předtím avizovalo, že bude mít určitou zvláštní frontu pro Brity a bude je normálně pouštět podobně jako doposud. A samozřejmě něco obdobného avizovala také Česká republika a další země. Čili postupně nezávisle na Bruselu, který najednou jsme zjistili, že má trošičku problém a je příliš zkostnatělý, aby vlastně vůbec byl schopen s Británií něco konkrétního a slušného vyjednat, tak ostatní země normálně fungují, čili začíná nám naskakovat nějaké normální neunijní jednání, což je velmi pozitivní a Brexit je toho průkopníkem. Co se jinak děje tady ohledně Brexitu? Výrazného něco se neděje, ale děje se toho strašně moc každý den pod pokličkou. Tak například 12. března bude podobně jako jsem byla před parlamentem a zase se tam všichni budou srocovat a čekat a přesvědčovat parlament, aby zvolil, tehdy to bylo nedohodu, no a pokud se Tereze May nepodaří dojednat žádná slušná dohoda s Evropskou unií, což se zatím nepodařilo a Evropská unie se tváří, že už nebude oficiálně žádnou další dohodu dělat, že udělala jednu a když se Britům nelíbí, tak co? Já vůbec nechápu, proč se řeší nějaká irská hranice, bejt irskama, tak prostě si řeknu, ne, žádná hranice tady nebude, tečka, pečem na Evropskou unii, pečem na Londýn, my tady máme prostě no border, tečka. No, ale to nevím, to se zatím neděje a to je můj soukromý názor. Dále čeká Terezu May cesta do Egypta. V Egyptě totiž má být summit, euroafrický summit, na které samozřejmě ještě Tereza May bude moci být a tam se čeká, že bude nenápadně lobovat u členů Evropské unie ohledně nějaké další vhodné dohody, kterou by potom předložila toho 12. a odhlasovala se. Když ne, tak jedeme do no deal Brexit, tedy Brexit bez dohody, v což všichni doufáme, protože prostě Brexit znamená Brexit, odchod znamená odchod a žádné nějaké takové prapodivnůstky stejně nikdo nechce. A navíc se zatím nijak nedaří, prostě mezi Bruselem a Londýnem to trošku skřípe, to všichni víme. Ale neskřípe to mezi všemi ostatními zeměmi, mezi zeměmi Evropské unie a Londýnem to neskřípe. A to je na tom to vtipné, že to skřípe vlastně paradoxně mezi tím Bruselem, čímž nemyslím Belgii, myslím tím samozřejmě House of Parliament, European Parliament. Ale co se tady dělo takového britského? 8 laburnistických poslanců opustilo navzdor tomu, že Jeremy Corbyn, jejich vůdce, není schopný konkrétně se nějak vyjádřit a nerve víc jejich názor, čili zůstat v Evropské unii v parlamentu. Ho považují za neschopného a navzdory tomu odešli a opustili tuto stranu. Čili 8. No a protože to samozřejmě netříská všechno, celý Brexit jenom levicovou stranou, čili laboristy, tříská to všema stranama, i konzervativci, čili dá se říct konzervativní strana něco jako v Čechách ODS, tak touto tak tříská, že odešly 3, že je následovaly 3 další poslankyně z konzervativců, ty také opustili stranu. Dokonce teďko ještě před víkendem těsně opustil laboristy další člen. To znamená, že v současné chvíli už máme 11, čímž to tady 12 a omlouvám se, možná než zveřejním to video, tak se počty ještě změní, navýší a tak, nebo se třeba někdo rozmyslí, o čemž pochybuji. Tak tu máme novou stranu, nazývá se to nyní teďko Independence Group, čili nezávislá skupina, nezávislí. Dokonce ITN zprávy uvedly a říkají tady všechny 3 dámy v modrém, už vlastně, ale politicky modré nejsou. Dámy vypadají, že se jim ulevilo, že odešly z téhle strany. Myslím si, že konzervativce, ale i laburnisty čekají velké změny. A dokonce si myslím, že Brexit odstartoval, jako všechny velké změny, ukázal problémy v britské politice. A myslím si, že ani Brexitem spousta věcí neskončí. Naopak Brexitem teprve začnou asi velké změny v politice tady v Británii. Myslím, že se máme na co těšit.
Ale myslím si, že v Čechách to asi vnímáte podobně, protože v Čechách také vznikají nová politické strany, profilují se noví lidé, kteří chtějí do politiky, naopak tradiční politické strany až překvapivě ztrácí, nebo možná vlastně nepřekvapivě, vezmeme-li si, co dělali, tak ztrácí spoustu hlasů a možná se ani nedostanou ty, které vévodili, tak se už sotva dostanou, nebo možná ani nedostanou příště do sněmovny, všechno uvidíme. Taktéž do Evropského parlamentu se počítá, že se dostane teďko v květnu spíš více euroskeptických stran, takže čekají nás velké změny jak v Británii, tak i v Evropské unii.